No, no, to je víceméně o tom, jako jak moc to chcete a jak víte moc, že to můžete dokázat tím. Prostě jsem se, jakoby jsem jezdila chvilku, 3 roky asi jenom tak jsem se vozila po sezdovkách a potom začínala jste kde teda? Začínala jste v Hnezdenicích? No, tady asi v těch Hnezdenicích, no, že jsem tam vždycky šla na, o víkendu nebo po škole, jsem vzala a jela vlakem a jsem tam došla, zajezdila si na chvilku a pak jsem šla zpátky. Sama? No, víceméně, jako přes týden třeba sama, nebo o víkendu se mnou šli nějací kámoši a tak. No. A pak jsem začala jezdit závody a nějak mi to začalo jít, takže jsem vyhrála hnedka první rok ten český pohár. Pak jsem ho vyhrála druhý rok, pak mě to přestalo bavit. Já se ještě přesám těm závodům, pamatujete si na své první závody a jak jste se tam dostala, kdo vás na ty závody jo, vlastně jako přihlásil? Nebo... To byla úplně nějaká náhoda, to jsme jeli s bráchou. Jo, si zasnobodila tady do Vsetína na Jasenku a zrovna tam byly nějaké závody. Tak jsem se tam přihlásila, zrovna jsem si zlomila ruku ten. Na prvních závodech jste si zlomila ruku? Já jsem zlomila ruku a pak už bylo po sezóně, takže jsem měla celou ruku sátře a pak jsem ten další rok jsem nějak začala jezdit. A neodradilo vás to, že jste třeba si zlomila, že někoho by to možná neodradilo, nebo třeba by dostala z toho strach? No tak jako záleží, já jsem vzpomněla, když jsem vyrostla, jak jsem bydlela tady na vesnici, že na Maršově, tady za Brdem a my jsme tam byli prostě děcka, jakože les všude, furt jsme tam někdo lušněli a dělali buger, takže já jsem měla furt něco zlomeného, já jsem měla jako fakt všechno furt. Takže mi to nějak nepřišlo, že já jsem musela po stromech se zlomenou nohou a tak. Takže mi to ani nějak nepřišlo, no. Jo. Předvčera. A co ty? Dneska jsem měla praktickou, to jsem dostala za jednou. Jo? A kdy maturuješ? Tak ještě nás maťák až 7. To máš ještě chvíli. Jsi si ještě maturuje, to máš Martinové. My dneska všichni. No plný debil, že jo? Já to slyšel, že... Dobrý se, vyblížíš to se. Co? Vyblížíš. Ještě nevím, ale už to bude brzo, doufám. Tak dáme tak jako pár tyši, že vyblížíme. Jasné. Než si jo. Tak zatím, čau. Takže. Jak to, no, jak to, že se vám to takhle jako podařilo? No, já si myslím, že to je právě o tom, jakoby, že to jsem nějak začala jezdit a začalo mi to hrozně jít a všechno tak jako všechny ty triky, že jo. Jsem se úplně hrozně všechno rychle učila. A pak jsem se přihlásila na ty závody a věděla jsem, že ty holky prostě jezdí, že jako dokážu jezdit líp, že jo. A ještě, že jsem teprve teďka začala, takže prostě to se do toho prostě pustím a zakousnu se a prostě budu to dělat. A teď ještě máme takovou svoji crew, jako mám holčičí, že jmenuje se to One Life. A tak jako spolu cestujeme pořád a bereme to prostě tak, že oni až, že když prostě začne brát ten snowboarding moc vážně, tak potom už to není vůbec snowboarding, že jo, to prostě úplně je nějaký gymnastika nebo, že to berou... A jsou tam takový lidi, co to berou jako tak vážně? Jo, tom, jo, to určitě, jako třeba fantasy Číňany, ty to dělají jenom kvůli té olympiádě, že by to dělali nějakou radost.